dvanáctku, až budete připraveni, tak já ti dám povel k natlačení. Přijem. Záložní Takže můžeme to spustit. Ale to dobro. Takže Petře, můžete spustit, jo? Nasaďte a pustíte vodu. Přijem. Ale ať ti řekne, až pustí vodu do dopravního vedení. Ať ti řekne, až pustí vodu. Nasaďte vodu a už můžete spustit akci. Přijem. Až ji pustí, až zahlásí. Rozumím. Až budete mít vodu z výtoku, tak mi dej podaj zprávu. Přijem. Zavodně se vedení, přijem. Tak je to zavodně, jo? Jo, pouštím vody. Jo, už je voda. Velitel úseku Žilka a Míro, chvíla Matěje strašně tady na vrchu strašně. Tady je hadí červený, Hejdo! Počkat, to je zavřený.